jak jsem říkal, moje jméno je Jirka Pinkas a přišel jsem se k vám podívat z Komerční banky a přišel jsem vám říct něco o Sonarku Litigate. Nejdříve taková kvízová otázka na začátek. Kdo z vás se tady setkal se sonarem? Máte sonar? Ruce nahoru. Tak asi polovina. Dobře, asi polovina lidí. A co quality gatey? Z těch, co máte někdo blokující, konkrétně blokující quality gateu? Jo, vlastní pravidla, jasný. To jo. To já vysvětlím. V pohodě. To kdybyste měli, zejména právě blokující quality gatey, tak byste to přesně věděli. A o tom je obsah této přednášky, abych vám řekl, co to je, k čemu to je dobré a že to je vlastně úplně super a že to vlastně chcete, i když na první pohled si řeknete, pro boha, tohle to v žádném případě nechci. Tak doufám, že na posledním slajdu, že vám docvakne, že to chcete. Jo. Takže to je jedna věc. Druhá věc, quality gatey. Tak to je samozřejmě, nechci teda si pasovat do role boha, ale vybral jsem takový nějaký obrázek. A s tím, že prostě projdete tou, jako je to myšlení, jako že je prostě nebeská brána, jako prostě ta quality gate a jakmile prostě tím projdete, tak tam je to heaven a je to úžasný, skvělý. Ještě jsem teda přemýšlel ještě nějakou bránu do pekla, kterou jako když právě kdybyste to třeba neměli, ale nechtěl jsem, aby to bylo moc jako confusing. Každopádně ale ty quality gatey, k čemu jsou dobré obecně, tak je právě, pokud vás štve mizerná kvalita kódu nebo vulnerability, jako bugy jsou všude, vulnerability různé, neustále vznikají každý den, nebo odhalují se každý den, nebo i vznikají každý den, nebo že váš kolega například, že nepíše testy. V případě samozřejmě, takhle, používáte test-driven development? Píšete testy hlavně? Píšete testy, že jo? Kdo píše testy? Yes, pecka. To je dobře. A co test-driven development? Já ho teda hrozně zbožňuju. No, my ho teda bohužel nepoužíváme. Ale já ho teda používám, ale obecně u nás se bohužel moc jako nepoužívá. No, každopádně existuje samozřejmě řešení tady toho všech vašich problémů a to jsou quality gatey od Sonaru. Nejdříve něco málo k tomu, co je Sonar. Tak Sonar nebo SonarCube, tak to je SAS nástroj, to je Static Application Security Testing, který typicky v CI/CD pipeline provádí statickou analýzu kódu a v případě, že například, pak další věc je, co tady mám možná trošku blbě napsané, že pak ty quality gatey, k čemu jsou ty quality gatey, ty jsou k tomu, že když ten kód neprojde tou, nesplňuje nějaké kvalitativní požadavky, které jsou kladené tou nějakou quality gateou, tak se nepodaří, tak dojde k zastavení pipeliny a nepodaří se nasadit aplikaci na třeba review nebo stage, preprod, prod. Takže teďka nejdříve si můžete říkat, jako ježišmarja, to je něco hroznýho, to je nějaký buzerovací nástroj, který mě bude jenom otravovat. Doufám, že vám docvakne, že to je přesně naopak. Později, tady, po pár slajdech. Jinak tenhle ten sonar, tak plus taky tyhle ty blokující quality gatey, tak ty ne úplně explicitním způsobem, že by konkrétně v bankovnictví, že by regulátor jako ČNB, že by říkala, že firmy, že musí používat sonar, ale vyloženě v bankovnictví jsou, je to vyžadované regulátory, nebo konkrétně na používání nástrojů pro SAS je vyžadované regulátory a v brzké budoucnosti jako se na nás ještě valí další jako nějaká legislativa nebo další věci, které tohleto ještě zpřísní, takže tohleto je něco, s čím se budete setkávat ještě daleko častěji, než například teďka v současné době. Jinak sonar, obecně sonar, tak ten si myslím, že je boží, jak jsem tady napsal, protože jak tady píšu, způsob psaní kódu, využívání komunity neustále se mění, každý den se objevují nové vulnerability a sonar, tak ten nám s tímhle tím pomáhá.
Mě například nedávno, když jsem si otevřel nějakou aplikaci, kterou jsem vytvořil před, nevím, asi 5 let nazpátek, před 5 lety, tak jsem tak najednou na mě vyskočilo, že jsou nějaké nové zranitelnosti při parsování XML-ka a že bych to měl vlastně, bylo už nějaké kritické zranitelnosti a měl bych to fixnout. Takže jsou takové věci, které, když se používá sonar, a ještě lépe, když právě se používá prostě sonar plus blokující quality gatey, plus pak ještě další věc, co tady jako nemám napsané, a moc často tohleto se taky ještě úplně neřeší, že vlastně nějaké jako kontroly v rámci sonaru by měly běžet ideálně periodickým způsobem, abyste vůbec jako věděli, když je nějaká aplikace, nějakou aplikaci naprogramujete, nasadíte, ono to nějak to funguje, nikdo se na to třeba měsíce nebo roky nedívá, protože není zapotřebí v tom něco měnit, ale ty zranitelnosti vznikají nebo jsou odhalovány každý den. A vy, když se neprovádí nějaká periodická kontrola, tak jste vlastně kompletně slepí. Můžete si myslet, že všechno je krásný, všechno je úžasný a ve skutečnosti už vás někdo hackuje. Takže proto říkám, že sonar je boží a že je velice důležitý, protože jinak jako to by bylo úplně totální peklo. Jinak tady je ještě něco málo k sonaru, že u sonaru, nebo respektive tady je taková věc, když před už strašně dlouhou dobou v jedné úplně cizí naprosto nejmenované bance, tak pracoval jeden můj kamarád. V té době já jsem byl velký fanoušek sonaru, je to už asi, nevím, 15 let skoro, víceméně asi rok, dva potom, co vzniknul sonar, tak jsem mu o tom řekl. Po pár měsících jsem ho viděl znovu, ptám se ho na sonar a on, sonar, to je na prd. A já se ho ptám, proč? A on, no, normálně, vyvíjíme naši aplikaci 5 let, nahnali jsme na to sonar, takže jsem ještě úplně nenapsal, hrozně dlouhou dobu to trvalo. No, on jim to, za prvým jim to vyhazoval furt out of memory error, říkal, to je úplně na prd, nám to vyhazuje out of memory error. Tak furt zvyšovali množství přidělené paměti. A ono to bylo tím množstvím vulnerabilit, co tam, nebo code smellů, bugů a podobně, co sonar tam odhalil. A nekecám, vyvíjeli to 5 let a technický dluh měli, jim sonar řekl, že mají 10 let. Takže řekl, to nikdo prostě přepisovat nebude, prdíme na to. A to je taky špatný přístup, tohleto. Není nutné aktivovat všechny pravidla v sonaru, když byste měli nějakou starou aplikaci, která je absolutně naprogramovaná, nevím, v 90. letech nebo kdy, prehistorická, tak i na tohleto je dobrý nahodit sonar, minimálně nějaký security vulnerability tam nastavit a aspoň něco lepší než nic. No, další věc. Takže sonar, tak ten nám říká, jako co děláme někde blbě. Blbá věc je, že sonar, tak ten nás out of the box, jako nám, nebo blbá věc, no. Sonar, tak ten říká, že je něco blbě. Co s tím může udělat každý programátor? Vyprdnout se na to. To je špatně. A z toho důvodu existují quality gatey. V jedné nejmenované bance, teď to vám řeknu, když tak potom, až nebudeme na live streamu, tak je cca 200 týmů a skoro 1000 programátorů. Ne každý se ale chce podřídit nějakým pravidlům, nebo je ochoten se podřídit nějakým pravidlům. A konkrétně třeba tomu, že když jsou někde nějaké vulnerability, tak že je zapotřebí tohleto řešit. Je to pro mě trošku jako šokující věc, jakože, protože samozřejmě vyřešit nějaký problém jako je daleko efektivnější při vývoji, než pak, že to půjde do produkce, někdo pak, nedej bože, banku právě, že hackne a ty následky jsou daleko, daleko dražší, daleko, daleko větší. V CI/CD pipeline, tak tam máme zapojenou právě statickou analýzu kódu pomocí sonaru plus integrace na dependency check report, který generuje OWASP Maven plugin. Máme nastavenou quality gateu, což je to, co teďka tady chci říct ještě, na které se zaměřujeme zejména na security vulnerability a minimální test coverage 50%.
Pokud tyhle ty podmínky nejsou splněny, pak se nepodaří nasazení aplikace. Může to znít drsně, ale zase tak drsné to není. Většina týmů se té kvality gate podřídila, ale někdo ne. No. K tomu pak taky někdy můžu něco říct. U této kvality gatey, když člověk se na to dívá negativně, tak většinou ty lidi dělají něco špatně. A první nebo největší strašák, co když jsou někde nějaké nastavené povinné takhle quality gatey, tak největší strašák je test coverage. Což jako pro lidi, kteří jsou zvyklí na test driven development, kteří prostě automaticky píšou testy, úplně ideálně jako napíšou test, který sfailuje, pak to prostě fixnou, funguje to. Je to úplně úžasná věc. Doporučuji každému, aby si vyzkoušel test driven development. Tak pro lidi, co jsou zvyklé na TDDčko, tak tohle je dost jako nepředstavitelná věc. Nicméně testy nejsou úplně pro řadu lidí populární. Na druhou stranu ta quality gator ta nemusí být nějaká extra šíleně drsná z pohledu testů. My máme 50% pokrytí kodu testy. Není zapotřebí mít 100% pokrytí kódu testy. Některé věci je zapotřebí pokryt víc, jiné míň samozřejmě. A z test coverage se dá vyloučit generovaný kód a různý boilerplate kód, jako getry, setry. No, já vím, že u Kotlinu to je jednodušší, ale i v Javě se tohleto dá velice, velice jednoduchým způsobem vyřešit. Další věc je, že jiná pravidla můžeme mít taky na nový kód nebo overall kód. Je možné taky potlačovat sonar warningy v případě false positive a tak podobně. Takže není to zas tak strašně drsný, jako že když řeknu, když někde něco se vysvítí červeně, tak něco někam nenasadíte. Dá se to jako změkčit, nebo obyčejně se to změkčuje, že to není tak strašně drsná věc. Tady je, jak vypadá ten nějaké nastavení quality gatey v Sonaru. Právě jsou tam nějaká pravidla, která se dají nastavit. To jsem vygooglil, to je někde z dokumentace Sonaru. Jsou tam pravidla na nastavení test coverage, security rating a td. Nemusíte mít nastavené úplně všechno, ale minimálně security a nějaká základní test coverage, tak to je dobrá jako základní hygiena kódu. Jinak, jak jsem říkal, quality gatey, tak jako někteří lidé vnímají negativně. Nevím, jestli byste potenciálně po tom, co jsem teďka tady říkal o quality gatey, že byste třeba tu quality gatey taky vnímali negativně. Vnímá to teďka někdo? Vnímá to někdo teďka negativně? Jo. Vnímá to někdo negativně? Určitě jo, že jo. Po tom, co jsem řekl, je to quality gatey. Je to drsný, nutí nás to něco dělat. No, ono na druhou stranu, další věc je, že jako obcházení quality gatey, nebo to, že není quality gatea, tak to vyloženě není dobré pro vývojáře. Proč? Protože, respektive, co mám zkušenost, je, že z biznisu je tlak na doručování funkcionalit, nevím, jestli to vy taky máte, s tím, že biznis tak ten jako nezná pojem kvalita kódu, nebo respektive teoreticky zná, ale oni očekávají, že prostě dodáváte v nejlepší kvalitě kódu. Ale když se nepíšou testy, tak jako biznis tak ten neví, jako jestli píšete testy, nepíšete testy. Třeba i řeknou, jako nepíšte testy, ale jako oni nevědí, co jsou testy, nevidí, k čemu to je důležitý, nevědí, že vlastně když ta kvalita kódu stojí za prd, tak prostě co vytvoříte, tak je hromada hnoje a ve finále dřív nebo později se to všechno složí jako domeček z karet a dopadne to všechno strašně špatně a celou aplikaci bude zapotřebí dřív nebo později třeba kompletně odepsat a bude to stát hromady peněz. Takže jako tohleto jako prevence před tím ochrana vůči velkým požadavkům od biznisu, tak k tomu vám může quality gatea pomoci. To je jedna věc. Druhá věc, bo celkově vaši aplikaci zachrání před tahle katastrofálními důsledky. A další věc je, že
že různí lidé přistupují k vývoji různým způsobem. Ne každý je zodpovědný a zase ta quality gate, tak to je něco, co vás, co ty lidi přiměje, přinutí jako mít tu nějakou základní kvalitu toho kódu, držet základní kvalitu kódu. To je za mě vše. Thank you.